Já jsem do dneška nepochopila, jak tohle vlastně funguje. Vždyť ty jsi tady, tady v mojí hlavě. Když jsem tady, tak s tebou mluvit můžu, ale když je tady někdo jiný, tak už s ním mluvit nemůžu. Neobjednáme si Čínu, mě už se nikam nechce. Stýkáš se ještě s tou Rajdou? Hele, to není žádná Rajda, ale herečka. Představuješ kus hmoty, jo? Kus pevný, solidní. Velice dobře stavěný hmoty. Ty jsi se mnou nikdy takhle nemluvil. Já to musím říct Baničkovi. Vždycky jsem věděla, že ho přitahuju, ale nikdy by mě nenapadlo, že by mě miloval. Julie. Já ve snách tě vídám, jsem jenom tvá. Co tam bys mi udělal? Co to má? Nech to svojí mamice. Nechám tě. A to jsem se s tebou včera večer vyspala. Já teď se už ne... Co teda chceš, Jejku?